am Yakumoshino. And znova. Ještě jednou. Takže. I am Yakumoshino. I kill all enemies and all fucking dogs and all. I'm a commissioner and I kill my enemies. Here! Fucking asshole! Shit! Natáčím úplně jinde. A tady, no je, a to... Enemies win. Not today. I kill. Not today. I have 60 back. Yep. You never bother got a 60 back. Yep. Man, he is loser. Welcome to Star Wars. Já napíšu taky píchnu co? 16 hard episode. And my eyes is true. And Kuba is debil. Pač natáčím a tady dělá kokota a spadla mi hlava. Ano, to není sranda. Takže v příští epizodě Star Wars 1 856 na druhou lomítku. Lomítku B. Kaž. A teď mi řekni prostě teď něco o Sasky Uchihově, ale nesmíš se smát, jo. Saskia Uchiha má modrý pyžamo. Děkuju, naschledanou. Ano, Saska Uchiha. Byl dobrým kokotem v listové vesnici. A Ino byla velká kunda. Protože Akatsuki bylo 8 členů. Ale Sasuke je taková kunda, že musela zabít našeho Hokage a s ním si vzít i Shizune. A právě vás musím říct, že já jdu za Tsunade. Tam mi dá úkol, abych zachránil Sasukeho. A to musím říct, že velký těžký úkol. A to by potom použije Sunoiko no Jutsu, což je velký ohnivý vítr, což proudí miliardy kilometrů za hodinu. A to vážení není žádná lehká úvaha, protože Sasuke zbyde krovy. A dáme si rámen s naší Sakurou, Shizuna, Choujim, Shikamarem, Kisamem, Tobim, Diderou, Orochimarem. Sasuke Uchiha.